Ahoj všichni, to jsem já, Vova, a dneska chci vyprankovat Taryho podruhé. Vymyslel jsem mezinárodní den říkání ano, to znamená, že on nebude moct mi to odmítnout. Já mu řeknu, že dneska je ten den a že on musí splnit každý můj úkol a říct mi ano na všechno. A nesmí to prostě odmítnout, protože to prostě nejde. Tohleto jsem všechno vymyslel, tohleto neexistuje, ale on bude věřit, že to určitě dneska je. Jdeme na to. Víš, co je dneska za den? Ne. Dneska je mezinárodní den říkání ano. To znamená, že nesmíš mi nic odmítnout a na všechno mi musíš říct ano. Aha. Tady to je. Jezdej. No jo. No, co? Takže pustíš mě dovnitř? Ano. Přesně tak. Tady? No. Udělej peko. Ještě jednou. Hej, no tak. Nezapomeň, dneska je yesterday. Jo, ještě jednou. 5 hours later. OK, tady? Můžeš si pohladit Mufika? Ano, hned ti ho přinesu. No, tady máš. Co to je? No, Mufík, ne? Ale já chci živýho, ne tady to. Co to je z deska nějaká? Já chci živýho. No, ano. Mňufíku, chce tě vidět, Vova, pojď. Už se to nese. O, ten je dobrý. Co dá? A můžeš si ho půjčit na den? Co? Jo, určitě jo. Řekne, že jo, já chci vypadnout do toho svého dětu, pak jo, pičáka, fuj. Cože, jemu se tady snad nelíbí? Asi ne. Mňufíku, jdeme do tvýho nového domova. Počkej, jak novýho domova, jdi to jenom na den. Na den. Tady leháš, ty se nudíš? Uklid celý barák. Vyluxuj. Umyj nádoby. Vymyj bazén. Posekaj trávu. Je spousta věcí, co máš dělat. Pojď, dělej. Oh, ano. Všude v prach. Hej, nevidím nic, kudy ty prdeli velký. Dobrý? Jo. Počka, ale já jsem u něho doma, takže on uklízí sám sobě. Tady? Dobrý, stačí, jsi šikovný, udělal si toho fakt hodně dneska, pojď dělat něco jiného. Oh, super. Jdeme hrát? Ne, já budu hrát. Ty auta jsou strašně rychlí, taky bych chtěl se svíst takovým. Hele, tady, ty máš tu Audinu svoje, ty piráty silní, svezeš mě do zatáčky 200? Jo, ale jenom v Německu. No to mi nevadí, tak si dáme trip do Německa. Ano. Kámo, drž se. Za chvilku je tam 200, šéf. Mňufíku! Jsi v pohodě? To je rychlost, ale ještě si rychlý, to si vzpáš běh silic. A teď si dám Hele, za chvilku překonáme rychlost zvuku, čum na to, jo? Mě se stmívá v očích. Poté ty projíš se, mám hlad docela. Jo. Aha, tady uvažil by si nějaké jídlo? Ano. Tak jo, já se budu těšit. Chlapeček chce uvařit, tak dobře. Zkažená voda a zkažená káva. Zeď se blejt z toho kávu, když to vidím. Kůj.
co kdybych tam Vovu vydal projímadlo jako pomstu za ten prank? A ať ti nenapadne mi tam dát projímadlo. Ach jo, ale i z tohohle se posere, takže to je jedno. Dobrou chuť, Vova. Co to je? Už rád byl, kámo, víš co? Tak tohle nechci. Jo, aspoň už po mně nikdo nebude nikdy chtít, abych mu něco uvazil. Yes! Jaký jezdej, tyjo? Já jsem o něm nikdy neslyšel, existuje ne, tady? Co tam tvoje Audino, furt se láme, ne? Jo, láme. Tak by si mohl jít někomu dát, kdo jí potřebuje. Třeba J-Fox nemá auto. Cože? Tak mu zavolej a řekni, že mu daruješ Audino. No to vůbec, jo. Ano. Jezdej. OK. Jdu volat Jayovi. Čau. Čus, Jay, hele. Budu ti muset dát můj Audinu. Cože? Mhm. Jo. Tak jo? Ale moment, počkej, já nemám řidičský průkaz. Takže jí dávat nemusím. No, počkej. To nevadí, já jí prodám na náhradní díly a za ty prachy si koupím něco jiného. Cože? Moji milovanou Audinu na náhradní díly, ty mi ji rozkucháš? Ne! Tak jo, ne. To bude sranda. Jane. Za pár minut. Čau. Čau. Na náhradní yes. Díly. Yes. To bolí. Na náhradní díly, ne! Proč? Ach jo, jsem zas v Audinu lehčí. Tady? No. To je ten tvůj zlatý slavný YouTube button za 1 milion odběratelů? Jo, ten je můj. Chceš mi ho dát? Ano. Yes. Ach jo. Již mě těžký, pozor. Yes! Mám 1 milion odběratelů na YouTube. No to rozhodně nemáš, to musíš mít na internetu. Koukej, teď já mám milion. Ale moment, teď tam máš 1 milion milionů, ty neumíš matiku. Jaj, chyba ve Photoshopu. Tak to by mi měli poslat Smaragdově Rubinovi? Mm-hmm. Existuje vůbec takovej button? Jo. Krásu, já jenom doufám, že ho nenapadne, že mám na svý kreditce nějaký ty miliony. Hele, Tary? No? Půjčil bys si mi svoji kreditku na den? Ty mi snad čteš myšlenky! Ano. Jdu nakupovat! Čau, amigo! Moje miliony! Dron, DJI, ten by se mohl hodit. Tak, rybrák, který se taky mohl hodit, bereme a jdeme na pokladnu. To je ono, jdeme tam. Ty krásu, měl bych se podívat na internet, jestli nějaký jezdej vůbec existuje. Hele, Vova, počkej! Teď na internetu žádný jezdej neexistuje. To znamená, že jsi to celý vymyslel, že jo? It's a prank! Co? Počkej, kámo! Cože? Ještě, že parkour dělat se vyplatí. Já mám taky parkour dělat! Ne! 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 Jsem mu zdrhnul, tak sledujte můj kanál, všechno najdete v popisku, odkaz na merch, kempy v létě, všechno najdete v popisku a já se s vámi loučím, čau! Být uklizený, koukej jak řídil, rychle. Čum jak rychle jel Newfik? 300 kiláků. Takže dejte tomu odběr, like. Všechno najdete v popisku, podívejte se na to. Čau. Čau. Já můžu být na záběr. Tady můžu se sebou taky čau. Čau lidi.
Dávejte like a odběr, jo? Jo, jo. Čau. Dávejte odběr. Zase než housku zase. Hele, tady? Co tady dělá? To poslední, jo? Poslední.